Na Dní otevřených dveří jsme měli hlavní přednášku v našem velkém sále a identifikovala jsem osobu, která se chovala nestandardně. Byly tam nekoherentní pohyby, neklidné pohyby, rychlé pohyby rukama. A celou tu situaci jsem vyhodnotila tak, že ten člověk není úplně v pořádku. Rozhodla jsem se, že se obrátím na městskou policii. Z toho sálu jsem vyšla, kontaktovala jsem policii, zavolala jsem na policii a požádala je o radu, jak mohu dále postupovat. Policie reagovala velmi vstřícně a během několika minut přijela hlídka. Zeptala se mě, co se děje a proč jsem je volala. Popsala jsem situaci a společně jsme našli řešení. To řešení vypadalo tak, že mezi tím už končila ta hlavní přednáška, lidé se rozcházeli z toho sálu a policie vyvedla tady tuto osobu z budovy pedagogické fakulty. A poté, co policie vyvedla tady tuto osobu z pedagogické fakulty, tak jeden ze zasahující skupiny se potom vrátil a tuto informaci mi sdělil a samozřejmě pro mě byla tady tato informace šokující. Pro mě je určitě zásadní to, že jsme reagovali, že to, že se někdo chová neklidně, tak může být tím sdělením, že je potřeba tedy s touto osobou něco dělat, to znamená vyhodnotit situaci a rozhodně ji nepodceňovat a všímat si lidí, osob, které máme kolem sebe a případně tedy na to okamžitě reagovat.